Já vás tady zdravím, dámy a pánové, chtěl bych vás dneska přivítat u dnešního dalšího dílu, ale tentokrát na Counter-Strike Global Offensive opět a tentokrát tady hraju s tichým kamarádem, neboli Lukáš, a ne, ještě taky s Tomášem, Dariusem. Ahoj. Já jsem Minecraft, tomu nové video. Kámo, jsou, jdou k nám na spawn. Já jsem jednomu dal headu a... Jdou k nám na spawn. Na co? Aha, dobře. Tak tam byly dva. Jde jedno. Do mě to chtěl kiknout. Je to fajn. Je to fajn? Je to fajn. To fuck, what the fuck, kámo, jak mě ho viděl. Já ho říkám, jak nějaký čurák. What the? Hej, já kupuju auto lamu. Já kupuju tvý mámu. OK, all in. Jdrzu. OK, já vím, ale kámo, my dáme přece ten comeback, že jo. Hej Lukáši, pojď tady počkat. Lukáši, pojď mě nějak boostnout. Stoupni si nějak takhle. Nějak takhle, úplně na... Lagnul. Nějak na rok si stoup. No a teďkom vyskoč. Vyskoč. Teda postav se. Já nevím, co ten zelený dělá. Jump, my friend, jump. Lukáši, pojď, já ti podám ruku. Lukáši. Nechoď tam, Lukáši, umřeš. Lukáši, umřeš. Ty vole. Lukáši. To, kurva. Ty vole, aha, to není tohleto. Myslím, že to čmoudí. Kdo házal ten flash? To je máma. Ne? Je tam. To vidí, jak je tam i tady ty kulky. Jo, já ho zabil. No, pak přišel další labužník s mým AKčkem. To už je poslední, Toma. To dáme. Rushing, two vs one. Victoria. AKčko, mám konečně AKčko. Victoria. Western Rebel. Hej kámo, tak zase ten stejný plán, jo? Jop. Lukáši. Okay. Čuráku. Ale Lukáš má nějaký symbol. Vagina. Vagina. Vagina! Taky, jump here. Jo, takže Lukáš. zelený... Boostneš mě, ty to má, boostneš mě, ty nahoru. Co? Na okraj, tady musíš jít. Já chci taky na okraj. Já mu víš, že se tam dá úplně easy vylít. Můžeš tady. No, kurva. Please. Tam. Dělej, skrč se! No do píči, vy jste zmrdí, vole, pak tam nemůžete jít, že jo, vole. Já mu říkám ti, že se tam dá úplně jinak vylít. A líp, ty vole. Zepředu. Tamo je tam. Jo. Hej, počkej, já tam házím flash. To flash, no dobře. Ty vole. Jsou tam dva, jo, pozor. Jeden je tady za tou zdí, no. A on ještě tam jeden. Oni budou čekat na bombu, jako to. Jdeš úplně dozadu a krmí to. Koukej na bombu furt. Tady oni tě nemůžou jinak odstajpit, tam tě můžou odstajpit. Vážím, ty jsi tuché HP. Maši, běž dozadu. Go flash. Aha, pan měl taky auto. What the fuck, I shot him. A nestihli to, pušky. A Eken autolama. Hej, tak já to teda zkusím teda zepředu, když říká, že to teda jde. Je, tam tě, pojď za mnou, prosím tě, tam je to úplně, je to tam lehčí vylíst. Můžeš tam i dokonce sám. Tam no, o to... Se tam, ty co? Ty
zabijem ho. Tomáš, dělej, kurva. Ty máš jenom 8 HP, jo. Sám, jo. Musel jsem les, ty vles tu pomoc. Ukáši. Počkej, nechci ještě. Víš co, vem si autolamu. Ty vole. Běž do toho auta. Jo, aha, dobře. Proč nesprayuješ? Ještě. Dále, pojď. Cílej. Viděl jsi ho, ne, nechoď pryč. Počkej, on myslí, že jsem tam, vole. Ne, nemyslí, že jsi tam. Jo, on je to čuká. You are fucking imbecil! 88 hápek, okej, no. Je to fun! Dáš si kolu! Ne, dáš si startku. Startku. Hej, víte, hej, vezměte si novu, jo, vezměte si novu. Víte, páni, hej, víte, co uděláme? Necháme tady bombu. Jo, necháme tady bombu. A kde je bomba? Necháme tady bombu. A hodíme nahod... do kontejneru. Juž, pojďte sem, do kontejneru, do kontejneru. No počkej, já plesu do kontejneru, busněte mě tam. Ne, busněte tam. Busněte tam mě, já mám 50. Počkej, busni mě tam. Ne, tak kamo, to je jako tráva, ne, ty vole. Hej, hoši, ale podejte mi ruku, jako. Víš za ten kontejner, víš za ten kontejner. Vyhoďte tu bombu, ať to tady je. Kolo, tak ty netuší. Kam můžeme tady po silnici odjet pryč na dovolenou. Ty už běž, už běž. Ty vole, tam! Jo, já ho jsem domluvil. A tady další! A další! Teďko je raš tam, prchaty, ne. Dělej, pojď pořádnej raš. Hej, ještě jeden. Hej. 6-14, nejlepší skóre forever. Hoši, teďkom si berem to, berem si Desert Eagle a rašneme to na Ačko. Ne, já si beru fakt. Teďkom zase ne, teď už to srát nebude. Tam pojďte, pojďte za mnou, jo, skováme se tam do takovýho to kumbalu na bečku. Hej, počkej, teďko dáme ten comeback, já jdu na Ačko tam nahoru a potřebujeme bum bum bum. Bum bum bum. Pojďte za mnou, pojďte za mnou, půjdeme na Bčko. Jo. Ty vole. Víte, páni, oh. Kámo, tak to bylo dobrý. Bomba je Ačko. Jako really je Ačko. Jako fakt, vole. Čo, Ačo, počkej, ne! Ty si musíš dát takovou děrku? Jo. Podle mě jsou outside. Ne, jsou outside, no, přesně. Oni jdou na Ačko nebo na Bčko rampu. Dobrý, mě zabili kam, ale je na Ačku, už je na Ačku, vole. Jak kde je přesně? Na sajtu normálně. Na sajtu, jo? Jo. Plentu teda, jo. Ještě ne. Hej kámo, já bych do té doby počkal. Vidíš ho? Jelej, běž ho, narašujte ho, jelej. Nečekejte. Nečekejte! Jo, nevidím! No musíš, on je za těma barilama nebo za těma obříma sudama, já nevím co to kurva je. Dělej, rašně to. Kdo to dá, tady tě jeden. Wow. Ježiši, já jsem takový dřeva. Kámo, a mě se to nějak laglo, ty vole. Hej, vem ten tag, vem ten tag. Dej mi ho, prosím, pojď. No. No. Co to? Co nevzal? Co si ho nevzal? Přiznej se, plesňováku. That's have a lot. Ježiš, já jsem někoho zranil. Ježiš, já jsem taky někoho seknul. Outside, kámo. Ne, vole, tak to je náš, vole, měl jsem zatřel našeho.
Ej, what the fuck, tak to je dobrý power, ty vole. To už je last, ty vole. Teď čurák. Chcete akačko? Jo, já si vezmu akačko. Okej. Okay. Počkej, kde seš? Tady. Aha. A bude prdel. Ty máš revolvera, jo? Jo. Proč? To si já jsem si ho nahradil Deaglem. A čemu co udělám teďka, vole? Zase nějaký inteligent hodí na hodinu. Ty vole, kámo, jsem z toho spadnul. O, dobře já, dobře já. Dobře já. Poranil jsem vám ho. Vy mají revolver. No tak dobrý no, vole, samopaly. Samopaly jedou. Kámo, je tam uvězněný. Lukáši je Ačko. On jsou tři, vole. Jako hele, zkus to. Ale jsou Ačko. A je to na tobě, jestli to chceš savenout, tak to save. Ale tohle to podle mě ani nějak savovat nemusíš. Já mám defusky. On pito má M4 to je. Ale tak jako nechceš to se na ninju, kámo. Je tady vedle ventu, nalevo, přesně tady v té špíře. U toho žebříku. Nalevo, nalevo. Ten žebřík, kurva. Ne! Ty vole. Jsem ho chtěl zasekat. Takže to nezesekal, on zasekal tak maximálně tebe. Z tebe udělal úplný hovno. Jo, tady, tady mám nahrazím to UMP Labyrinth Tatrak. Hoši, pojďte za mnou. Ty vole, radši nahol. Ne, fakt pojďte za mnou. Já ti nějak nevěřím. Pojďte za mnou. A já ti nevěřím. Oni chovují fakt jenom Ačko. Půjdu outside, teď mi zvěř, že půjdu outside. No a proto jdou ty vaje ve... Ale bomba je outside, víš? Jo, ale jeden je... What the fuck? Je tam jeden. Ty vole, ten s tím nějak umí, ty vole. Prdele. To je ten skill s tím Avem, ty vole. Ty vole, kámo, kámo. Tomáši, běž mu tam nahoru pomoct, běž mu tam nahoru pomoct. Jenže mě sejme, víš. Nesejme. Tudy běž, tudy. A teď kom vystřel. Co říkal? Tady. Co jsem to teď kámo měl, za samopal UMPčko jsem měl, tak jako víš co mě na tom sere, že to je docela přesná zbraň, ale jako zase málo nábojů docela, na to málo docela rychle střílí. Ona má i jako, mně se zdá, že je lepší jak MP7 nebo co to tam jo. Ona má sice hodně nábojů, ale je na píču. Tak jako tři outside, fajn. Jo, je tady kámo, je tady. Dobrý. Hej, je outside nebo... Kde jsou? To nikdo neví. Oni jsou na Ačku. Tak já jdu outside. Okay. Jo, už jednoho vidím. No oni, jak můžou plantovat bombu? Hej, já jí mám bugnutou venku, vole bombu. Aha, dobře. To prdele. Je jasný, že tam budeš. Aha, tak není. Pič. Má minus 37, už tam jde, už tam jde. Dobrý.
Stíháš. Možná nestíháš. Stíháš. Nemá defusky, ale. Stíhám. Čvěrku, pojeblanej. Hej, kdo chce avo? Já nebo, já se nechám, hoši. Víte, co udělám. Nevím. Stepani, já si zahraju na takovýho ninju. No, tak ale kam docela, jako, je to docela na hraně, víš, 7-13, jako. To je 20. hra, to ještě dáme. Ještě máme 10 her před sebou. No jo, ale... Ale kámo, jeden tam byl. To jsem kámo úplně krásně viděl. Oni jsou zase venku. Vůbec. Tak to hodně. Dámy a pánové, předvádím vám, jak to nemá. Hej, ale bomba té venku, co chce hlavní. What the fuck? On je tam, ten čura. Kde je přesně? Ach, fajn. Sidely za nejvíce eliminací, já jsem teď eliminoval jenom jednoho člověka, jsem mu dal kámo asi tělo, nebo možná headku, já nevím, prostě jsem zabil Alem. Já jsem šel eko a... Vyšel jsi z nejvíce eliminace, má ty krásy. Ještě 5 her a vyrovnáme to, hoši, musíme dát. A pokud oni vyhrajou 3 kola, tak nepohráme. No, stačí vyhrát. Mně stačí vyhrát 2 kola a bude to remíza už. U nich. Oni mají 100% remízu, když vyhrajou 2 kola. Outside. Mně jsou nějak všude, víš. Je tam jim, hej, jeden je v tom domečku na Ačko a má minus 99. A další tam vyšel. Víš, tak to je debil, ne, ty vole. Tak, Lukáši, běž na Ačko, na Ačko, je tam minus 99. A jeden má půl z brokovníku. Prdele. Ty vole. Tak já mám 9000, takže jen to tím, kurva, do prdele, tady tolik lidí má... Lukáši... No? Proč ty tohle tu zvrám bereš? Tyhle, ty si neumíš. No, umím. Jo, s botama, vy. Nejlehčí úroveň. Lukáši, ty se nikdy neponaučíš. Tvoje řeči. Když to teďkom prohrajem, tak si příští kolo bereš brokovnice. No, tak to ne, kámo, tak to jako už vůbec ne, to už jako může někdo to avo. Ale můžete mi říct, jako, kde to asi zhruba tak je, outside nebo? No, dva byly Ačko. Vší brokárna je prostě nej. Hezky. Vemte si Zeusa. Ne. Tak já tě zeusím. Tak jo. Ne, kámo, fuck. Jo. Není prdel. Je to prdel. To velká prdel, nemáš. Kámo, pojď ke mně a koupíš to. Jo. Ty taky, vůle. Teď. Jen to zkusil. Ale já jsem naštěstí behopoval. Ne, ale on to nebyl behop asi, ale. Něco podobného. Jo, hoši. Lukáši, uklidni se trošku.
A pojď mi hop! Pojď mi hop! Ty vole! Okej. Okay. Tam někde byl, ne? On je nahoře! On je nahoře! To je čurák. To je takový čurák. Já mu zabiju matku. Je to 13-11 doší. Tyba, ty se musí mlátit hlavou o stůl. Tak jako, já se taky myslím. Bavení. Co tyhle mi tady, já tady s brokovnicí jenom. Dobře, hodil ten. Tak hele, hoši, to je jako zácná zbraň, jak na to pozor. Jo, no, jestli si to vezmu, tak se spíči. Já už mám na GF. Já taky, měl. Busnete mě někdo, prosím. Tam. Aha, ono se tady nemusí boostovat. A ono, už tady máme ale člověka. Já mu jdu Bčko. Ty vole! Leda ve... Jo. Jdou Bčko, jo? Asi jo, jako jednou jsem tam, dal hetku, no. Já jsem jednomu dal na tom, ale na odsvětě. Jeden je Bčko mrtvej. A ten další, ten nevím kde je. Ten to nejspíš bude zkoušet dál. Čura. Já jsem u bomby. My víme kde je bomba? Na outside. Jo. Aha, ok. Tak já se teda uklidím na jiný místo. Aha, dobře. Kde je? Pozor, je outside. No, tak ten je jinde. Běž. Pěkně. Kamo, už je to jenom o jedno. Tak kamo, nikam je. Jako kdyby jsme tohle ještě vyhráli, jo. Jako, že by to bylo husté. Já mu vím, jestli to teď to bylo 13-2 nebo kolik. Jako, když to máš začal natáčet, tak už je to bylo lepší. Tak už to bylo, jako, to jsme, jako, hele, začali jsme tím kontejnerem. Hoši. Děláme to kvůli divákům. Přesně tak. Já mu kdybychom z tohle ještě ranka fli, vole. No tak to ne, hoši, tak to ne. Global Eli. Co to bylo, kámo? Ty jsem se normálně flashnul. To mě to nevypadá na outside. No, mám autolamu, tak jednou. Kámo, je to do prdela. Oni kepujou, kámo. No, tak počkáme. Když oni to nebudou rushovat, tak a bude konec, tak my to vyhrajem automaticky. To je to prdeli, jeden je outside. Tak tam nechoďte. Ale Kep. Ne, on je zabil scoutem. Já jsem měl autolamu. Tady zůstanem, vole. Jdu dolů. A to je. Hlídej ten, Tomáši, hlídej venek. Když tak, hlídej venek. Tam jaký čeká máme, jaký oranžovýho. Garáži. Ty vole, Tomáši. Bota. Já se, aj tak jako z brokovnici je to celkem hardcore se trefit, vole. Není. Tomáši, drž se. Ty vole, kámo, 28 minus. Hele, jsou dva v tom botu, no. Tam jsou dva. Už ti vyšel, Tomáš, už ti vyšel. Hej! Orange, go away! Orange! Ty jdi do prdele, vole, ty jdi do prdele, vole, já ti zabiju matku normálně. Ty jsi to posral, chápeš to, ty jsi to posral. Nevadí, hoši. No ty vole, nevadí, vole, úplně, vole. Teďko my se to prohrajem, tak jsme v piči. Orange is fucking noob. Guys, I told you. Now is the time to win. Ty jsi vlastně kládal při tom, ne? Klač, klač. No jasně, kámo. Ty vole, dvě kola, kámo. Zbývalo nám jedno kolo a mohli jsme to mít vyrovnaný, ale ten čurák prostě nedává pozor na minima. Ne, to debil, no. Debil, sranej, vole, polský. Tak to tam, Lukáši, krej to tady, jo. Kdyby něco náhodou, řekni. Ty to máš nějaký problém tam. No, zatím ne. Ale hlídej venek, hlídej garáž.
Tady budu hlídat tohle. Tak to byl mid, kámo. A já je tady slyším v botu, v houseu teda. A to bylo na, myslím, venku. A já tam slyším v houseu prostě někoho. Já tam jdu. Vidím jedno? Ty vole! Je tam, pozor! Já vím, já vím. Oni jdou podle mě Bčko, kámo. Hej Tomáši, nechoď tam ven, oni jsou nahoře, nechoď tam. Počkej. Stahuj to na Bčko, stahuj to na Bčko. Já nevím. Jo, se. Já mu potřebuji helpnout, mám. Kám, jo, ale ještě chvilku vydrž, jo, už tam budu. No, je to Ačko, nebo já nevím. A ty jsi kde, tyjo? Vedle tebe. Je teďka... už na tom šepříku. Ty vole! On je pod tím šepříkem. Vole, ty vole. Prdeli. Je 80. To prdeli. Já mu jdu 80. Ne, ještě není GG. Dáme remízu. Co chceš? O, já nevím. No tak já si vezmu to bezona, to je jedno. Kámo, ty vole, si toho nevyhrajem, tak ty vole, no, dobrý no. Ty jsi takovej čurák. Ne, počkej, komu to spadlo? Ne. Jak to? Mě sral, že to Avo vzal. Kámo, že můžeš z toho rankdownout. Tady by si takhle nerankdownul, ale jako co, ty vole. Hej, připoj se zpátky, ty vole. A 23 hodin.